Takže přátelé, jestli můžu poprosit, já začnu trošičku netradičně, jo? Že chviličku. Tak. To není všechno. Váš biznis biopalivy přispíváme všichni 5 miliardami korun, i když je to pravda. Prostě za pana ministra Kalouska i za pana ministra Sobotky Mafra nepatřila ani Kalouskovi, ani Sobotkovi, takže když tam přišli a byla tam nějaká biznesová aktivita, tak tam prostě nebyl konflikt zájmu. Zatímco dnes ministr Babiš ovládá Čepro i ČES, patří mu Mafra a nelze konstatovat nic jiného, než jím ovládané státní podniky sponzorují jeho soukromý biznes. To dřív předtím nebylo, to je až teď. Nechápu, proč tomu nerozumíte. To za prvé. Za druhé, pokud jsou to pro vás malé peníze, já souhlasím, jako tunelujete z těch veřejných rozpočtů řádově větší prostředky, ale tak je teda, ať je teda ta Mafra vrátí těm státním podnikům. To by od vás bylo minimálně slušné. Doplňující otázky. Děkuji. Jo, já jim to řeknu, to vrátí. Víte, co je největší tragédia naší země 25 let po revoluci? Že tenhle lhář, tenhle tunelář, tenhle zloděj, který tady nakrad miliardy, symbol korupce, Kalousek, tady je to napsaný. 20 let jeho zloději. Nech si to každý přečte. Nech nám řekne jeho střed zájmu s Hávou, jak dělal Omnipol, kšefty s ministerstvem obrany. Tady je to všechno napsané. Tady si to každý může přečíst. Tady nám někdo káže, nebo pan Stanjura, jak dělal kšefty na tebe. Takže tady je napsaný, jak tenhle zloděj Kalousek, který to nakrad miliardy. A já rád vrátím ty peníze, Mafře, ale nech Kalousek vrátí miliardy, co tu nakrad. Protože tady je jaký problém? No tady je problém, že 11. přikázání Kalouska zní neprokážeš. My máme dneska arbitráž proti českému státu za privatizaci Škoda Exportu za 1,5 miliardy. A tady po Praze běhá nějaký člověk, který říká, že mu dal 60 nebo 100 milionů korun za tu privatizaci. A ještě ho odrbal. Ještě mu to prodal, takže to zkrachovalo. Tak tenhle člověk mi tady káže něco. To je neuvěřitelný. Taková drzost. Já kdybych měl za sebou to, co on, tak lezu kanálem. Já mám střed zájmu, to všichni věděli. I voliči. Ale pan Kalousek nehlásil střed zájmu s Hávou, když Háva prodal Solar ČEZu. Ani nehlásil jako svůj byt, že zdědil od Hávu a tak dále. Tak já bych doporučil, pane Kalousek, abyste skutečně se podíval, co máte za sebou tady. To je 20 let, toto vydal nadační fond proti korupci. Všichni to znají. A to je neuvěřitelná drzost, že mě tady někdo obdivuje. Biopaliva? Pan Kalousek prosadil biopaliva. Mně to úplně jedno. I vám skončilo, pane místopředsedo vlády. Jo? Přátelé, já věřím, že vás to rozesmál. Věřím tomu, že tohle je něco jako póreček, ipný, víte, ale ono to není. Protože v tom textu, když si to vezmete, je osočování jedné i druhé osoby. Z konkrétních věcí. Tohle sto v té poslanecké sněmovně sledovalo tenkrát, já nevím, samozřejmě tam nebyli všichni, oni nemusí chodit do té práce. Jo, oni budou mít teďka 2 měsíce prázdnin, královsky placený. V tomhle textu pan Kalousek vykládá o tom, jak si pan Babiš sponzoruje svůj soukromý biznis ze státního rozpočtu. Naopak pan Babiš jmenoval dokonce osoby, které s panem Kalouskem nějakým dočiněním podnikali v nějakých nekalých věcech a řekl jasně i, dejme tomu, nějaké částky, jmenoval firmu Omnipol, jmenoval pana Hávu a
Tohle je pro mě problém v jedné věci. Jestliže mám zákonodárné zástupce, námi volené, tak jak je možné, že nikdo z nich nezvedl tu pracku a neřekl, já chci bod hodit do nějaké té jejich schůze, mimořádný bod o tom, že chci prošetřit veškeré svinstva, co pan Kalousek tedy napáchal podle pana ministra Babiše. Nikdo z nich. Promiň, ale tohle Babiš sliboval už vlastně ve volební kampani, než se vůbec poprvé dostali do poslanecké sněmovny. Přesně tak. A to je to, co jsem tady se bavil teďka s přáteli koumi, co se týče voleb. My si myslíme, že máme demokracii, že máme svobodné volby. Já tvrdím, že je to nesmysl a je to blábol. Protože jestliže máme něco demokratického, tak možná ve velkých uvozovkách to, že si dva dny můžeme demokraticky vybrat z obálky, kterou nám někdo hodí do schránky, a v téhle obálce máte předurčeno na plus minus 30 lístečkách 35 jmen a možná ty jména, ty první tři, tak znáte podle ksichtu. Takže co je na tom demokratického, respektive co je svobodného na tom, že vám někdo jasně řekne, tohoto budete volit. Notabene, můžete si vybírat, co chcete. Můžete věřit, komu chcete. Protože ten systém je nastaven tak, že není šance, aby kdokoliv z těch stran ten svůj program jakýmkoliv způsobem prosadil. Protože všechno za celých 28 let 25 let po rozdělení Československa je v rámci koalic a kompromisů. A nezlobte se na mě, já nevím, jak vy se na to díváte, ale v rámci kompromisů a koalic naše země došla před propast. Takže nějaká demokracie, volby, svobodné volby je pro mě nesmysl, protože my si demokraticky teda zvolíme ty zástupce a oni demokraticky tou zastupitelskou demokracií 4 roky si rozhodují tak, jak oni chtějí. Oni si rozhodují o nás bez nás, protože my nemáme šanci jakýmkoliv způsobem ovlivnit třeba to, o čem mluvil celou dobu Zdeněk. Nemáme šanci. Jakým způsobem tady řešení? Otázka. Takže jaký řešení je na to, aby jsme to zastavili? Řekněte mě, jaký máme právní zákonné řešení, jak to zastavit, že bychom je ovlivnili natolik, že, jak říkal Zdeněk, je potřeba, aby se od tohoto distancovali. Je to tak, je to občanská neposlušnost. A víte, my dokonce to máme zakotveno v ústavě. Takže všem bych doporučoval listinu základních práv a svobod, článek 17. A taky bych upozornil na článek 23. Tyhle články bych opravdu chtěl, aby si každý přečetl. Tam se píše právě o tom, že když nám někdo brání v našich právech, já to neříkám přesně, parafrázuji, máme právo na odpor. Dokonce my ho můžeme vyjadřovat různými způsoby. Můžeme ho vyjadřovat písemně, obrazem, slovně, anebo jinak. Takže jestliže můžou páni, co nám káží, jak máme žít, jak se máme chovat, co máme dělat, jak máme pracovat, můžou psát takové
nesmysly, co jmenoval třeba právě Zdeněk v tom, že pod různými větami dokážou schovat naprosto cokoliv, tak v tu chvíli já mám právo pod slovem jiné cokoliv. Takže pro mne je momentálně jedinou možností, jak zabránit tomu, co Zdeněk zde říkal, je nátlak. Nejsem pro násilí a opakuju to znova, nejsem pro násilí. Jenže když si to vezmu takzvaně jedna a jedna, že jsou dvě, a sečtu si ty možnosti, které máme, tak poslední možností, relativně nenásilnou, je ona demonstrace síly. Demonstrace síly ovšem spočívá v tom, že lidé zvednou svoje zadky a opravdu přijdou fyzicky svojí vlastní osobou, a to myslím ty lidé, kteří mohou, jsou na tom zdravotně v pořádku, kteří nejsou nemocní, tak tyhle lidé, já od nich očekávám, že když vědí, co to je právě třeba ta New Yorkská deklarace, já hrozně rád říkám makarešská, ale ona je to marakešská, není to makaréna, takže marakešská smlouva, Dublin 4 a Istanbulská smlouva, takže když ti lidé mají určité povědomí o tomhle tom, tak přece si nemůžou myslet, že se to vyřeší klidnou cestou, že se nám vláda vzpamatuje, pan Babiš zřejmě přestane brát ten matroš, který asi není běžně na ulici, a vystřízlivý pochopí, co udělal jeho ministr vnitra Lubomír Metnar v demisi, tedy bez mandátu, a začne se kát a začne přemlouvat pana Hamáčka, že se bude muset přehodnotit tyto smlouvy, že jdou proti zájmu lidu České republiky a že tedy není dobré tyto smlouvy ratifikovat. Jestli si toto někdo myslí, tak myslím si, že nespadl ani z Venuše, ani z Marsu. Jo? Takže pro mne dnes jediným mírovým řešením je opravdu demonstrace síly. A když se bavím o síle, tak se prosím vás nebavím o 2000 lidech na demonstraci, ale opravdu se bavím o tom, že jednoho krásného dne, a já tajně doufám, že tím dnem bude jeden den v září, obklíčíme Strakovu akademii. A bude to ve všední den, počkáme si, až tam přijdou po prázdninách a ty šmejdy obklíčíme. A budeme mít připravenou svoji delegaci, požadavky, které budeme dávat teďka při demonstraci 21. a 22. 6. na Klárově, který nejenže předáme na oné podatelně, ale budeme je mít namnožené a budeme se snažit těm našim zákonodárným zástupcům je přímo předat, když nebudou úplně podělaní a půjdou tím hlavním vchodem a ne zadním. A budeme se jim snažit tady tyhle požadavky předat i osobně. Takže tato demonstrace toho 21. 22. června by měla být takovou předpřípravou na to, co zákonitě musí přijít v září. Proč zákonitě? Protože jsem přesvědčen o tom, že naši námi volení zákonodární zástupci, poslanci, ale ne vláda, tyhle všechny ty šílenosti a svinstva schválí. Oni nás nebudou respektovat, protože v tom červnu ještě pořád z nás nebudou mít strach. Třeba jo,
uvidíme. Já se hrozně rád nechám překvapit. Takže tohle bych vám chtěl říct takzvaně k té demokracii, k demokratickým volbám a možnostem toho, jaký máme řešení. To řešení, které by pak následovalo v tom září, no, zatím o tom nebudu mluvit. Ano? Oni mažou živý přenos? Všechno nám to vymazali. Takže tady, dívejte se, to je jeden z bodů článku 17, kde, ano, to slovíčko cenzura. Tam je bod 3 a je tam jasně napsané, cenzura je nepřípustná. Bohužel nežijeme za prvé demokracie neexistuje a nežijeme hlavně v právním státě. Protože kdokoliv z vás jako jednotlivec chce se domolat svého vlastního práva, ať už je to právo rodinné, právo jakoby zaměstnanecké, právo živnostníka, nemáte šanci se proti jakékoliv instituci dovolat. Ty zákony jsou udělány tak, že vám naprosto znemožňuje se toho práva dovolat z jedných prostých důvodů. A to je vaše práce, vaše finanční situace a hlavně čas. Všechny tyto věci, co se týče justice a soudu, jsou tak udělané, aby ten člověk neměl šanci se toho práva dovolat. Abyste se dovolali víceméně svého práva, jsou to neuvěřitelné oběti. A ty oběti vás můžou stát vlastně rodinu i život. I zdraví i život. A tohle, když si člověk vezme, tak prostě skloní tu hlavu a řekne, nějak bylo, nějak bude, půjdu dál. To je ten problém. To je problém právního státu. Takže, když si vezmete, že teda mažou tady ty všechny možné věci, jak šíří tyhle informace, tak jsou jediné možnosti, které máme. Mezi té jediné možnosti, které máme šířit tyto informace, je třeba tady přítomný Martin, kamarád, který má vlastně nástupnickou po Petru Černém Ortékovi, českou nezávislou internetovou televizi, tak nástupcem toho je jiné médium Martina Mojmíra. Pak tady máme další internetové médium, je to Raptor TV, kde pan Žarko s dalšími mými přáteli, Robertem Žákem, Janem Dolensem, se snaží opravdu jakoukoliv akci zdokumentovat a posílat dál. Další takový je můj kamarád, on je trochu střelený, ale on jako dneska, kdo není střelený v tomhle směru. Je to Petr Vojáček a založil televizi Patriot TV. A snaží se spolupracovat s dalšími lidmi, kteří by ho zaštítili a má docela podle mě dobrou myšlenku. Jenom se musí trošku uklidnit, ale to se všechno vytříbí. Já jsem se taky časem trošku uklidnil. Pak jsou tady rádia. Je to Svobodný vysílač a Svobodné rádio. A tyhle ty informace přes tyhle média jsou velice důležité, jenže nedostačující. Takže my se potřebujeme dostat do médií, aby jsme dokázali to, co jsem říkal, třeba právě o té demonstraci, rozšíření těch informací. Bez toho, aniž bychom se tam dostali, náš boj bude marný. Proto já hrozně moc musím poděkovat Zdenkovi, protože on je člověk, který mě strašně pomáhá. A nejenom Zdenek, prosím vás, je to třeba i Zdenička nebo Dana Šejbalová. Jsou to lidé, kteří se opravdu snaží pomáhat, co mohou. Jsou to jejich oběti, finanční oběti, čas oběti. Věnovat se této činnosti. A Zdenek se mnou opět rozjíždí po roce Čest, Svoboda, Respekt webové stránky, kde
protože Zdeněk má zkušenosti právě s lidma z Německa, z politických stran, tak rozjedeme určité kampaně, aby jsme byli možní, aby bylo možno se dostat těm možnostem těch médií. Protože bez financí nemáme šanci. Tak, Zdeněk, když tady mluvil, tak mě zarazila taková ta obvyklá jedna věc, jak ti imigranti jsou prospěšní. Pracovní síla. No, je to rok, co jsem slyšel v rádiu od jednoho poslance OSN, ODS, kdy řekl, že jistý počet imigrantů v Německu, tedy 1 800 000, takže z toho pracuje, v pracovním procesu je zařazeno 27 000 imigrantů z toho počtu, což teda to opravdu to jsou pracanti. Další věc, která vlastně je nám dávána do hlaviček, je to, že bude nedostatek pracovní síly. Skutečně je tomu tak, že než přišla doba, kdy opravdu neseženete řemeslníka, a to jakéhokoliv, je to obrovský problém. Za další, neseženete takové profese, jako jsou obyčejní kuchaři, servírky, je kvalifikovaný, upozorňuji, neseženete švadlenu, neseženete kováře, neseženete prostě tyhle z ty řemesla, které se za toho socialismu běžně vyučovaly. Je problém s řidiči. Představte si, že v České republice chybí 35 000 řidičů. Víte, ale tohle všecko je takový dočasný, protože stačí říct slovíčko automatizace, robotizace. A věřte tomu, že myslím si, že během 5-6 let, já jsem teď teďka něco jako takový ten Nostradamus, myslím si, že kolejová doprava nebude potřebovat řidiče. Tramvaje, metro, vlaky. Tohle všecko budou vykonávat automaty. Můžeme pokračovat. Jak myslíte, že dlouho bude pan Babiš zaměstnávat lidi, pekárna? Nebude. I tento provoz se dá automatizovat. Co dál? Co dál? Těch možností. Vemte třeba supermarkety. Byli jste někdy v Globusu, v Mastně a kupovali jste si sekanou? Tak tam už dneska není pokladna, klasická, ale tam je takový ten přístroj, kam hodíte peníze a ono vám to vrátí. To je přezvěst tohohle z toho. Takže ty pracovní místa budou potřeba rozhodně obsadit, ale ne v těchto profesích. Takže těch lidí, kteří se podílejí na běžném pracovní činnosti, nebude tolik potřeba. Tomu věřte. Naopak budou vznikat nové obory. Ale nedovedu si představit, že kdokoliv z nás by se dokázal rekvalifikovat na kosmického inženýra. Že by nás zapracovala všichni, já nevím, včetně mě, NASA. Třeba. Možná nastavení lešení. Takže i tohle z toho období, kdy teďka pracovní síla chybí, je přechodné. Je to problém, obrovský problém, o tom žádná. Ano, Zdeňku, polkni. Ale my máme nejnižší nezaměstnanost. Ano. Vůbec tady není nouze o pracovní místa. To je pravdou, já taky neříkám, že je nouze o pracovní místa, naopak je nouze o pracovníky. Ale říkám, je to přechodný, jo? Berte to opravdu tak, že to podle mě přechodné. Tak, to k té pracovní síle, kterou teda budeme tak strašně potřebovat. Ty, co nedokážou namotat ani prodlužku, jo? Ty, co vezmou zbíjecí kladivo a on neví, že to je na elektřinu. Tenhle intelekt těchto lidí, kteří přichází z Afriky, je menší. Geneticky je to dané,
je na to spousta a spousta různých, jak se to říká, těch prací, těch výzkumníků, studií, výborně, děkuji. Tak, to asi k té pracovní síle. Potom, co Zdeněk zmínil, malý moment. Ale tento intelekt přichází i dnes od polistopadových dětí z vysokých škol. Bez debaty. Tomu bych se dostal, zase to je takový, jak jsem teďka se tady bavil o různých puclíkách celé té naší doby, která pak složí ten globální obraz. Já jsem chtěl upozornit na další věc, co je, jak říkal Zdeněk, velice nebezpečná v té společnosti, a to je rasismus. Víte, tohle je otázkou, kde se ten rasismus vzal v té naší společnosti. Proč ten rasismus se tady najednou objevil, když já jsem ho před 3-4 roky vůbec nepociťoval? I když ano, věřím, že ve společnosti bylo jasně dané, cikány nemáme rádi, protože parazitují na naší společnosti. Většina. Mě spousta lidí nemá rádo za to, že já neházím tyto lidi do jednoho pytle a přijde mě prosím, prosím. To se nedá nic dělat. Takže když má někdo ten hlad, to je strašný. Já to vím, jo? Taky tak vypadá. Takže znova k tomu rasismu v té společnosti. Kde se vzal, co se týče tady těch věcí? Říkám, ano, bylo to tady v té naší, a je to v té naší společnosti, co se týče toho romského etnika. Zaprvé, já tvrdím, za to, co se děje v tomhle etniku, může i celá naše společnost. To je jedna věc. Není to jenom o tom, že za to můžou ti cikáni. Není. Za druhé, za to si může to etnikum samo. To je další věc. A za třetí, tady tenhle rasismus mezi nás vnáší právě ta vláda a ty, co takzvaně o nás rozhodují. Protože věcmi, jako je antidiskriminační zákon pana Dinsbíra, který tam už naštěstí ten kripl nesedí, protože já bych ho nejradši zakousl, jo? S panem Pelikánem a tady tyhle domromyslní lidé, tak to je přesně ten problém, proč to vyvolává ty nálady v té společnosti. Protože jestliže jsou tady lidé, kteří celý život pracovali poctivě, odváděli práci tomuto státu, vychovávali děti pro tento stát, pro práci v tomhle státě, aby stát fungoval. A někdo tohle nedělá a na základě sociálních dávek se má líp než ta pracující rodina, tak bude, aby to zlo tady nebylo. Takže kdo to vytváří? Jak je to problém těch lidí, kteří o nás bez nás. To je problém toho rasismu. A teďka je to vyšperkované, vytočené do maxima a je to přesně tím, co dělají nejenom vláda, ale především jejich média. Ten úžasný mainstream. Já jsem tohle slovo v životě nikdy neslyšel, nedokázal jsem ho pomalu ani vyslovit, jo? A když mám říct mainstreamová média, tak na to musím soustředit. Main. Jo, vidíte, že to říkám špatně. Takže mainstreamová média, jo? Takže tyhle svině lidský zrůdy, lháři a parchanti vnáší do naší společnosti to, čemu oni říkají ten rasismus. Protože opět, jestliže je tady, a já už jsem to řekl mockrát, jestliže máme tady naše seniory, kteří pracovali pro tuto zem, jezdíme po těch silnicích, děcka chodí do těch škol, do školek, lidé bydlí v těch otřesných panelácích. Tito lidé, seniori, naši dědečkové a babičky tuhle zem budovali. A dneska
Pokud nežijí v páru, tak končí na ulici a u popelnic. To je jeden puclík z toho obrovského problému, který vytvářejí naši politici, a nejenom naši, ale ty stupidní hovada v Evropském parlamentu, v evropských komisích, evropských radách a v celé té Evropské unii. Oni jsou ti, kteří vnáší nesnášenlivost mezi námi, občany v jednotlivých státech. To jsou oni. Děkuji. Nejsem přece učen k tomu, abych já někoho nenáviděl. Ne, já miluju, já mám rád lásku, já mám rád hezká slova, pohlazení, někomu pomoci. To je přece v Evropanech zakořeněno. Takže proč bych měl někoho nenávidět ze svého vlastního přičinění? Ne, ale přece nemůžu přihlížet tomu, tomu všemu, o čem mluvil Zdenek, co má přispět doslova do písmene k zničení naší společnosti, víceméně evropských národů, protože je to šílený, já jsem si vůbec neuvědomil, co jsem někdy v roce 2015 na demonstraci řekl, že je to žádná imigrantská krize, ale že to je genocida. Že tímto vytváří genocidu evropských národů. Takže nezlobte se na mě, tohle otázka rasismu není otázkou mezi dvěma tábory, kteří chtějí přijímat a kteří přijímat nechtějí. Tuhle tu věc mezi nás vnáší někdo. A ten někdo je ten, kdo pracuje na téhle šílenosti. A to jsou politici. Politici a lidé, co ovládají tento svět. A ty lidé, co ovládají tento svět, jak je, můžete mě říct, jak tento svět ovládají? Čím? Přesně tak, jsou to finance. A o tom bychom mohli mluvit další hodiny a hodiny. Jak ten systém nefunguje. Víte, proč funguje? Protože my tomu věříme. My věříme tomu, že finanční ekonomický systém je ten správný, který jsme se učili, o kterém víme. Je to nesmysl. Je to už jenom ta věc, když jsem pochopil, když jsem byl právě u Martina, že peníze se tvoří z ničeho. Peníze se tvoří ze šílenosti, což je lichva. Úrokové sazby, z toho se tvoří peníze. Dneska takhle cvakne někdo v bance, protože vám půjčil 10 000, a vy z toho platíte 14. Ty 4 tisíce jsou jenom cifra. A teď o to odbočím, ale zároveň i ne, takže jestliže něco imigrantská krize ukázala a je prospěšná pro nás všechny, je to, že prachu je plná prdel. Prachu jsou strožoky, hory. Prachu je tolik, že si to nikdo z nás nedovede představit. Takže číslo, co uváděl Zdenek, 18 milionů euro, to je legrace. To je legrace. Ty peníze tady jsou. Protože jestli je někdo ten, kdo dokáže dát imigrantovi 1000 euro za nic, a když si vezmete, že oficiálně 1 800 000 imigrantů v Německu, jenom v Německu, a vynásobíte si to touto cifrou. O čem se tady bavíme? O čem se tady bavíme? Takže tenhle ten ekonomický systém je jedna obrovská bublina, která jednoho krásného dne splaskne. A my bychom všichni tomu přispěli třeba tím, je to šílené, že to řeknu, ale je to tak, kdybychom třeba neměli účty v bance a nepodporovali tento systém. Představte si to. Je to, kdyby toto udělal každý občan této země, není co řešit v tomhle směru. Já jsem jenom chtěl dodat, že
Já bych jenom chtěl dodat, že pokud by se lidi teď rozhodli jít do banky, vybrat si všechny své peníze, tak jestli jeden ze sta je dostane, tak to bude moc. Peníze se tisknou skutečně z ničeho. Vy si půjčíte 1 000 000 korun v bance. Banka po vás chce úrok. Jakýkoliv úrok, byť 0,0001% je lichva. Úrok nesmí být. Už to tady bylo v minulosti, kdy všechny země nebo všechny režimy, které podporovaly úrok, nakonec prostě jednoduše skončily. To znamená, chcete si půjčit 1 000 000, banka vám půjčí 1 000 000. Jen tak je napíše do počítače nebo vám je vyplatí v obyčejných bezcenných papírcích. Ta banka chce po vás 1 400 000 korun zpátky. Banka vytiskne 1 000 000 nebo vám ho přidělí na účet. Těch 400 tisíc korun neexistuje, ty banka nikdy nevytiskne a ty banka dostane zpět v podobě pozemků, v podobě vlastně toho, co my máme od jakživa tady lidi za doby, kdy ještě ten finanční monetární systém neexistoval, dostane vlastně od nás zpátky v podobě nemovitostí a podobně. A ti lidi, kteří na to nemají, tak skončí v exekucích. Máme mimochodem nějaký 1 000 000 lidí v exekucích v současné době, což je naprosto logické, nejde to zastavit. Stejně tak, jako se tisknou peníze, tak peníze i zanikají. Prostě ty lidi, kteří nemají na splacení exekucí, tak ta banka nebo ten lichvář, nebo to je jedno kdo, tak je prostě zase odepíše úplně stejně, jako je stvořil. Ty peníze prostě zmizí. Takže lichva. Jak z toho ven, pokud možno omezit půjčování, pokud je to možné, nepůjčovat si, ale samozřejmě chápu, že jak se ten systém rozkládá, jak se neustále rozevírají ty nůžky mezi bohatými a chudými, je to strašně složité, to je na jiné téma, na mnohem delší dobu. K tomuto vlastně videu, které tady je, tak připojím několik dokumentů, podívejte se na to, na jmenuje se to Duch doby dodatek, tam je momentálně řečeno Zeitgeist Addendum v angličtině. Tam je momentálně řečeno, já na to upozorňuji, protože teď je tady ta doba, kdy se to týká nás, České republiky. V době, kdy se ty dokumenty točily, tak se to týkalo jižněji prostě zemí jako Irák, Irán, Afghánistán a tak dál, tam, kde už prostě to bylo svým způsobem zlikvidované, nebo jak bych to řekl, zprotektorované, nebo tak nějak. Teď se to týká nás, podívejte se na tento dokument. 2030. Ono, agenda 2030, ono toho vzniká velké množství, jo? Ono těch neziskových organizací a nebo... No a to je to, že oni zkoušejí vlastně, nebo chtějí začít bez peněz, bezhotovostní. To je další problém, vlastně bezhotovostní systém, to je další jenom krok, pucle k tomu, jak lidstvo ovládat. Protože si řekněte, že vy jste neposlušní, tak takhle, cvak, a už budete poslušní. Ty. Takže tenhle, to finančnictví existuje jenom proto, že tomu opravdu věříme. Jenže tohle je další pucle. Dívejte se, celá tady tahle věc je problém v tom, že ten obraz, já jsem se tady už o tom bavil, ten obraz toho pucle se skládá z jednotlivých dílků. A ty dílky, to je právě ta imigrace. Ty dílky je naše hospodářství. Ty dílky je rozdělení tohoto státu. Ty dílky jsou zničení armády. Ty dílky je otrava vody. Ty dílky je naše nekvalitní jídlo. Ty dílky, všechno souvisí s léčivem, se zdravím. Tohle všechno v té společnosti spěje k tomu, aby, notabene dále, dehonestace rodiny, dětí a tak dále, všechno tyhle dílky putují v jeden obrovský problém s těmi financemi třeba, obraz, který směřuje k té šílenosti, které já jsem nechtěl věřit, a jmenuje se to Nový světový řád. Ale o tomhle s tom novém světovém řádu mluví politici už. Naprosto běžným způsobem. Takže tahle konspirační teorie prostě není konspirační teorií. A bohužel, když člověk je tomu otevřen a chce se dozvědět,
tak je šílený to, že najednou zjistíte, že některé věci z toho se postupně staly, některé se dějí a vám to dává dohromady ten obraz, který najednou před váma vystoupí a vy říkáte Ježíši Kriste, ono to k tomu opravdu směřuje. Ale bohužel, víte, já jsem zmínil demonstraci, zmínil jsem naši sílu, že musíme tu sílu dát najevu. Přes všechny ty špatné věci, já jsem naprosto přesvědčen o tom, že se to těm lidským zrůdám typu Soros nepovede. Je tady totiž spousta proměnných. Člověk samotný je jedna veliká neznámá. Když si to vezmete, můžete říct, že se naprosto znáte, že víte, jakých situacích se přesně zachováte? Ne. Až ta situace nastane, tak zjistíte, jestli jste schopen ten muž jít bránit tu ženu, anebo si stoupnete za lampu a budete dělat, že to nevidíte. To je vždycky až při té situaci. Já jsem přesvědčen o věcech, které už jsem řekl v jednom videu a já se nebojím zopakovat. Jsem přesvědčen o tom, že pokud přijde a ono to přijde, tady tato věc, ten vlak nezastavíme, už nemáme šanci. Ten vlak sem bohužel dojede. Je spousta lidí, kteří se tomu smějí a já se jim nedivím, protože když to vezmu zpátky do své doby a byl jsem kluk, který chodil do školy, tak jsem se učil se Sovětským svazem na věčné časy a nikdy jinak. Dneska vidím spousty věcí, co byly špatně. Dneska ale také vidím spousty věcí, které špatně nebyly. A mám, na rozdíl od těch mladých, nebo máme, my ty 70., 60. i 80. ročníky, takzvanou jednu obrovskou výhodu a to je srovnání. Já jsem byl malej kluk, dospívající teenager a potom jsem šel dál a nabíral ty zkušenosti. Takže to, co jsem měl v 19 letech a dnes, je diametrální rozdíl. Oni to nemají, proto se jim nedivím, že se smějí, jo? Ale příklad. Mě bavil dějepis. A v dějepisu jsem se učil o tom, jak Sovětský svaz to, jak Sovětský svaz tamhle, rudá armáda tohle, ale nikdy mě ten režim a ty učitelé nevykládali o tom, co se stalo v Katyni, co Rusové provedli Polákům, když povstali lidé ve Varšavě a Rusové koukali za Vislou, jak je masakrují. Nikdy jsem se neučil o tom, že Stalin s Hitlerem si podávali ruce, chtěli si rozdělit Evropu, ale nikdy jsem se taky neučil o tom, že když krájeli Československo, takže i Poláci si kus ukrojili. Takže tyhle dějiny my jsme se neučili. Proč jsme se neučili? Protože to tomu režimu nešlo vhod. A dneska si ty lidé myslí, že se učí pravdu. A to je přesně ono. Dneska je to nimlich stejný, akorát je otočený. Protože jestliže učitelka dokáže v pořadu máte slovo s paní Jilkovou říci, že Československo osvobodila Amerika, tak jako já jsem mi tenkrát napsal slušného maila. Přátelé, jak jsem řekl, i přes ty všechny špatné věci já jsem optimista. A veliký. Ta věc, která přijde do té Evropy, ať chcete nebo nechcete, protože to bude eskalovat, bude se to stupňovat. Protože ta vlna nepřestane. Neziskové organizace, které jsou podporované vládami, Evropskou unii a ty lidmi, kteří mají obrovské finance, ať už ze Saudské Arábie, z Kataru, z Ameriky, tak budou podporovat ty neziskové organizace, aby dokončili ten svůj plán nového světového řádu. Ale jak už jsem řekl, je tady spousta proměny. Každý z nás je ta proměna. A historicky, a pro mě je taková ta
taková ta naděje veliká v tom, že je tady ten genus. Genus těch národů. Afrika, Afričané, Arabové, Evropané. Hrozně rád zmiňuju bitvu u Tours, kdy Karel Martel v říjnu 1732 zastavil invazi muslimů z Maroka přes Španělsko. Zastavili ve Francii a ty dobyvatelé poslal zpátky a utopil je tamhle v moři jako koťata. Následně to bylo v říjnu 1571 námořní bitva u Lepanta. Tam také se snažili dobít tu Evropu, ten Apeninský poloostrov, po moři a tradá do Evropy. Nepodařilo se jim to. Bác, utopili jsme je jako ty koťata. A poslední taková ta velká bitva 1683 Vídeň. Představte si, v počátku ta osmanská armáda těch muslimů měla 300 tisíc mužů. Postupovali tou Evropou a až došli před tu Vídeň. A tu Vídeň obléhali. Obléhali ji 3 měsíce. Ke konci toho září tu Vídeň už bránilo plus minus na 4 tisíce občanů toho města. Nebyli to jenom vojáci, byli to i ženy, byli to opati, faráři, byli to tyto lidé, bránili 4 tisíce proti přesile 150 tisíc dobývačních Turků, Osmanů, tedy muslimů, kteří se snažili podkopat město, vyhodit ty brány, hradby. Ubránili se. Přišla armáda, evropská armáda, křesťanská armáda Švédů, Angličanů, Poláků, ale i Čechů. A rozdupali je. V síle 72 tisíc mužů ty šmejdy dobyvační rozdupali a poslali je zase zpátky. Takže, jo, my budeme muset končit. Takže, tohle jsem vám chtěl říct. Bohužel, když se nepovede nám zastavit naši vládu relativně mírovou cestou, nátlakem, opravdu silou počtu, bohužel dojde k dalšímu postupnému kroku naší zemi, který už nebude v rukavičkách a bude nás bolet. Je možné, že i tento boj nevyhrajeme, ale ten následný, co přijde a bude těžký, věřte tomu, že vyhrajeme a tu hloupost, zlo a nenávist porazíme, protože my bojujeme o svoji zem, puť sebe záchoví bude silnější než to, co mají oni. Oni to nemají v srdcích. Oni mají tu nenávist vůči nám. My ne. My máme lásku a srdce vůči svému národu a proto vyhrajeme. Věřte tomu. A proto pro mě vždycky jeden za všechny, všichni za jednoho. Děkuju. Takže přátelé, my se s vámi loučíme. Hrozně moc vám děkujeme za vaši účast, za pozvání. Takže ještě jednou moc krát děkujeme za vaše pozvání. Přijeli jsme sem rádi a jsme rádi, že jste si nás vyslechli. A pro mě tohle je vždycky takovou nadějí do té budoucnosti, že lidé přestávají být lhostejnými ke svým osudu. A to je moc dobře. Děkuju. Děkujeme. Na Klárově! Ano.